Fotečku si nějakou uděláme, zamáváme mu, běž mu zamávat. Ráďo, zamávej mu. Pojď sem, Raďouši, pojď sem. Máváme. Koukej se do něj, na něj. Peči, ty to furt nemáš zaostřený, koukej. Vidíte to krásně? Jo. A teď jako víš, kam je letíš. Teď se tam vlastně uvidíš toho drona, že jo? No. To. Tak chudák letí pomalu v tom větru. Jo. Jak ho odtahuje, tam musí foukat jak blázen. Vůbec nechce dopředu. To tam právě říkají, že ve větru nepodceňovat, že se ti pak vůbec nemusí vrátit, že na baterii to nezvládne potom, že jo, ještě začne hlásit. Hej, to tady stavěj, to je krásně vidět, ty bogo. Já jsem letěl nahoru, já jsem hele, vidíš to, co to je, viď? Dali tam. Sem. Co to tam stavějí, chci vidět. jako tam dolů. Tamhle to je, ne? Jak jsme tam se občerstvovali. Ukaž, Luky, já to tam zemnáme, koukej. Já ho vidím tamhle. Tam taková tečka. Takhle. Vidíš, jo, jak je vysoko? Vidíš to? Už tam letí. Už tam letí, no jo. To jsem si brejl asi. Kde jsem blížší? Už to tam Ještě blíží. nevysoko, že? Je, no. Kolik je vysoko? 125 metrů. Luky, pojď sem. Ne, už si bumbal. Pojď se dívat, koukej. Koukej se tam na to. Už si bumbal. Tak se nabumbáš a konec, jo? Jo. Ty máš drona? Už není ani vidět, že? Teď až mu spadne, to bude sranda za 40 korun. No bože, no. Kde je? Já už ho nevidím. Já už ho vidím, tamhle v mraku. Kde? Tamhle v mraku, koukni, vidíš tu černou tečku? Jo. Tamhle v mraku, vidíš ji? Luky, tamhle v mraku je, vidíš tu černou tečku? Já vidím fakt. Ty nevidíš, koukni do toho bílého mraku. Jo. Jo. Tohle slyším. Tohle slyšíš. Do bílého mraku. Už to dej radši Pozor, dolů. já už chci vidět, co to tam je. Co tam bude. No to je smrad. Viď? Ty vole, co to tam stavěj. Si uvidíme sebe. My jsme dál ještě tadyhle. Tam jsme tady. Tady ta bouda? Ne, tadyhle jsme my. Ne tady. Bacha. Tady jsme my. Tadyhle. Tady. Tady za náma ještě jedna bouda. Okay. Tadyhle vidíš? Jo, ještě letím jak blbec nahoru. Jo. A už je v mrakách. Koukej, už jde zpátky. Koukej, už se vrací. Zdenek mu dal povel a už maže. Nedál, to musíš Nedál. tady zmačknout. Mám ho udělat, aby se vrátil. No. Počkej, Luky, pojď sem, nešahej na nic hlavně, jo. Se vrací, tady skočí ten kříž. Vyšla na Teď tebe. přilítne na tohle samé místo, co... Koukej, už nemusíš nic dělat. A vrátí se sám. Koukej, Raďouši, sleduj to. Vidíš ho? Tamhle nahoře, tam dáma je teď. Teď tady zastaví. A pojede dolů. Jdu. Ukaž tady na nějakého brouka. Tady je na boku. Tak se mu nechce dolů. On jde pomalejc, než když jedeš ručně dolů. Vypadá, že nám půjde na hlavu. Hele, trošku drží píska, trošku A selhala. to vě To jsou taky, tady jak lidi. si půjde na hlavu. Jsou tady lidi. Pojď přestaň, ty si na hlavu. Nepřestane nám to tady na hlavu. To můžeš kdykoliv zrušit. Už je tady, no. Tady. Tady.
takhle to není vidět. A když doladíš tu kameru, to je dobrý. Můžu doladit. Kde má toho drona? Nikdo neví. Víš, mě by zajímalo teďka, nad čím jsme. Jsem 430 metrů daleko odstud. Fakt jo? No. Vzdušnou čarou jako. No. Krávě. To kde to je? Vždycky si můžeš dát mapu. A vidíš, kde seš. Musel být Hofmanky ne někde. Nic nevidím v té mapě, to je fakt nejlepší fakt zalíst do stínu. Ne, Lukáš ne. Ale nějaký parkoviště. Lukáš už měl spát a zlobí. Počkej, nevidím, počkej. Jo, tady jsme přesně parkovali, jak jsme jeli s těma kolema. Tam někde asi seš. Ty máš tu drona. Koukej, tam je ten Jsou nějaký parkovišťata. Tam je dron. Kde jsou parkoviště? Ty ho vidíš, jo? No. Tam to malý ten. Jsme 750 metrů daleko. Co dálka? Pořádně. Stav baterie 47, radši ho vrátíme. Šel tam někdo? A teď si na něj tady hezky zasvítíme. Počkáme. Jsem teda, kde se vynoří, to je vždycky takový záhada. Už ho někdo vidí? Ne. Jak je daleko. Je divný, on je furt 750 metrů daleko. Ne, už začal teď se otočovat. Tak se napij a už dost. Kdo ho uvidí první, jo? Dot. Dedia. Vrací se vůbec. Je 440. Matuje můj. Je ten čuribek. To je můj. Čuribek. Já si ho mě dáme odsud, to je kolikrát to hledáš a máš ho nad hlavou. A už ho Už ho vidím. Kde? A jo, tady v mrakách. Jo. Raděj už jsi vyhrál. Jsi dobrý. Už jsi dolundal. Až teď ho, až se stane dolů, tak udělá, tak se zbalíme. Jo. Když stane dolů, tak se zbaví. Ne, Luky, už dost. No to je dedia. Ne. Měl se napít pořádně na jedno. Oblíknem se pořádně. Pojedeme domů. Tak naposled. Napij se a dost. Skoro na chopku přistálo.
se napij, Vůkíne. Bylo to dobrý? Bylo to výživný? Co? Zbalíme ho. Nějaký vrtulky k tomu náhradní taky dávají. Jo, to mám na celou vrtvu. Jako normálně k dronu jsou jedny tyhle ty. No. A pak mám ještě dvoje, myslím, dvoje mám ještě v té sadě kombu. Takže tři vrtule. Ne, Radě, už nech to. Ne. Proč to říkám zase dvakrát? Mouchy. Jaký mouchy, ty vole. Srali na něj mouchy, jak jsem bral na půdu. Flyboy Eda normálně. Tak a už dostupí, ne? Ještě musím toho gimbala zaeditovat. Tak. Pojď se vyčurat, Lukáš, ještě předtím, než vyrazíme, nebo tam v půlce budeme to. Tak co, Ráďo? Dobrý. Ježíška už máš vymyšlenýho, co by ti měl přinést?